Askina Scare Repair. Světle béžová silikonová náplast určená k hojení hypertrofických a keloidních jizev. Sloupněte náplast z folie a nalepte ji na jizvu. Zvolte vhodnou velikost krytí Askina Scare Repair, abyste zajistili kompletní překrytí celé jizvy. Můžete se koupat nebo sprchovat. Popřípadě lze před sprchováním nebo koupelí náplast Askina Scare Repair odstranit a následně znovu použít, jakmile kůže uschne. Askina Scare Repair. Světle béžová silikonová náplast, určená k hojení hypertrofických a keloidních jizev.